Ahoj, mé jméno je Sagi a vítej v mém druhém pokoji, kde ještě stále nejsem přestěhovaný. Všechno teď natáčím v pondělí, ale doufám, že už po vydání budu v nové místnosti. Po Wunderkittech se teď podíváme na 15 nejlepších volných agentů na začátku hry plus 3 zajímavé volby, kteří jsou taktéž volní hráči. Teď dneska mám představím celkem 18 hráčů. A opět to bude z pohledu Sassuolona, který je 3,5 hvězdičkový tým, takže pokud jste nižší, menší, musíte si tomu trošku přepočítat. Momentálně to beru podle hvězdiček a ne podle toho, kdo má jaké atributy. Ještě jsou některé pozice, kterých je víc, některých je méně. Já jsem si to snažil udělat tak, ať mám z každé pozice alespoň jednoho hráče. Myslím si, že se mi to povedlo. A teď už pojďme na to. Není na tom, když si zapomenete přepnout kameru, protože máte jeden monitor a prostě teď koukám jenom na jeden. Tak jdeme na to, jdeme představovat prvním hráčem, kterou vám představím, je Javier. Balman, Španěl, takže by to měl být spíše Javier. Podle mě velice dobrý brankář pro spoustu týmů, buď jako jednička nebo dvojka. Jeho menší nevýhodou je menší zrůst, trošičku to kompenzuje výskokem 13. Ale i tak si myslím, že by to mohl být dobrý golman. Odhodlání 18 tudíž ještě se bude trošičku zlepšovat. Druhým golmanem je Frelich Žika, Slovinec. Trošičku lepší golman, 1,97 m, takže obrovský golman. Navíc brankář libero má relativně dobrou přihrávku, takže bude dobrý rozehrávce. Výskok 18, takže opravdu obr, navíc levák. Podle mě se pro spoustu klubů bude hodit, navíc 24 let. Teoreticky se z něho dá ještě něco trošičku vymáčknout. Dalším hráčem je Santiago Arias, 30-letý Kolumbiec, takže pozor na to, pokud tam máte nějaké omezení v lize. Centry 13, rychlost 15, zrychlení 14. Dobrý atributy na to, aby byl dobrou posilou pro spoustu a spoustu týmů. Dalším hráčem je Enoch Kvateng, 25-letý Francouz, výborné centry, dobré obranné zákroky, dobrá rychlost, zrychlení, výdrž. Trošičku horší technika, ale to vůbec ničemu nevadí. Dobré psychické atributy, takže výborný to hráč. Nalevo je pouze Fazuj Gulam, což je Alžíran, krajní, popřípadě křídelní back, výborný nebo extrémně dobré centry 15. Výborná rychlost 14, výdrž 11, technika, vedení míče, všechno super, nasezení 17, takže velice dobrý. Back bude tam jezdit jak motorová myš, ano, je mu 31, ale to už je hod úděl volných hráčů, většinou to bývají starší hráči. Dalším hráčem je Mateo Musáčio, Argentínec, 31 let, za chvilku 32, stále relativně rychlý, s dobrým výskokem, trošičku menší. Ovšem technické atributy má velice výborné, i ty psychické jdou, možná by mohl mít vůdcovství na 13, takže by teoreticky mohl být i kapitánem. Dalším hráčem, dalším stoperem je trošičku horší Nikola Maximovič, trošičku pomalejší hráč, na druhou stranu vysoký, s dobrým výskokem, s dobrýma hlavičkama, takže bude i nebezpečný, co se týče standardních situací. Dalším hráčem, kterého vám představím, je Nemaja Radoja, srbský, to 29-letý fotbalista, hlavně defensivní záložník. Relativně má dobrou sílu, výdrž trochu pomalejší, 1,86 m, na druhou stranu má dobré hlavičky, dobré psychické atributy, vůdcovství 15, týmová hra 15, takže teoreticky taktéž dobrým kapitánem by mohl být v týmu. No rozhodně, pokud hledáte defenzivního záložníka, Radoja by vám mohl vytrhnout ten z paty na klidně 2-3 sezóny. Podobně je na tom Safir Taider Anžíran, 30 let, o rok starší, na druhou stranu o něco rychlejší, menší, s horšíma hlavičkama, na druhou stranu má výborné střely z dálky, dobré vedení míče a taky má volné kopy 13, což by mohlo je rozehrávat. Dalším to hráčem
už se posouváme do ofenzivní trojky, je další Algérian Sofiane Feghouli, který hrál ve West Hamu v Galatasaray, křídelní hráč, po případě ofenzivní záložník, s tím, že nejrychlý bych ho já viděl na toho ofenzivního záložníka, navíc mu bude v prosinci 33 let, na jednu sezonu, možná dvě, by mohl pomoct v nějakých horších soutěžích, například v české lize, po případě v polské, možná i ve srbské by se ho nalákali. Jinak má výborné volné kopy, techniku, přihrávku, takže je to takový ten hráč, hračičkovitý. Dalším je Fakamany Mahlambi, velice zajímavé jméno. Je to 24-letý jihoafričan, je neuvěřitelně rychlý, 16 rychlost, 18 zrychlení, vedení míče 17, centry 11, nepředvídatelnost 16. Takže opravdu velice dobrý hráč. Mohli byste ho i naučit offsideovou past, jelikož má bez míče 12, ale je to hlavně rychlý a motorová myš na pravou stranu, kde by měl sypat centry za centry. Dalším hráčem trošičku jiného typu je Diego Perotti, velice to slavný hráč, hrál za AS Řím, například Janov, tohle je spíše více techničtější typ křídla, jeho rychlost už není dobrá, je mu 33 let, za chvíli mu bude 34, takže je to spíše takový ten typ hráče na to, abyste mu postali míč, on tam obejde hráče a pošle center. Dalším technickým křídlem je Valdivia, je to spíš podhrot, má na to zakončení, zpracování, má na to techniku, střelí z dálky, není to rychlík, takže opět je potřeba ho nasadit tak, aby hrál do podhrota, tak aby nemusel přebíjat ty hráče po lajně. Je to pravák, takže na levé straně jakoby podhrot, mohl by tam být například v polské lize nebo i české na tom velice, velice dobře, navíc má i dobré psychické atributy, což mají většina těchto hráčů. A pomalinku, ale jistě se přesouváme k útočníku. Fernando Llorente je 100% nejlepší volným hráčem ve Football Manageru 2023 na začátku hry. Bohužel už mu je 37 let. Je to klasické kladivo do útoku. Prostě ho pošlete do 16 a budete na něj sypat jeden centr. Za druhým řekl bych, že ještě nějaké pěkné nějakou pěknou sezónku, možná dvě by zvládl v nějaké té horší lize, kde by mohl být hvězdou, přece jenom těch týmů slavných prošel docela dost. A posledním hráčem je Graziano Pelé, taktéž to slavný hráč, který se spíše proslavil tím, že odešel do Číny. Opět klasické kladivo do 16. Má silný, vysoký, dobré zakončení, ale už není vůbec rychlý. Navíc mu už bude 37 let za jeden den ve hře, 15.7. Ale taktéž, jako Llorente by jednu, dvě sezóny si určitě ještě zasloužil. A teď tu máme tři hráče, s kterými by se mohlo jít dařit opravdu spíše ve druhých ligách a popřípadě na ně i vydělat, jelikož budou zdarma a budou levní. První z nich je Aluye Diallo, což je Gabonec, 22-letý, je to vysunutý útočník, má dobré zakončení, docela zpracování, bohužel ty psychické atributy nejsou nic moc, dost pravděpodobně bude spoustu těch akcí pálit, je alespoň rychlý, takže jako vysunutý útočník, podle mě dobrá volba. Další z nich je Anne June Jung, což je křídelník, extrémně rychlý, rychlost 15, to samé zrychlení, vedení míče, technika, odhodlání má 19, takže se ještě bude zlepšovat, takže pokud ho podepíšete, tak se podle mě 100% zlepší, a když bude hrát, tak též podle mě do třeba druhé české ligy by to mohlo být hvězda. Navíc vyrůstal ve Villarrealu ve Španělsku, takže podle mě bude mít velice dobré základy. Posledním je Nebiju Perry, což je hráč ze Švédska, zdravím zase Mildu, protože vím, že má rád sever, je to křídelník, může hrát i na druhé straně jako podhrot, je to pravák, je to trošičku pomalejší typ křídla, ale na druhou stranu vyrovnává to technikou a trošičku lepšími fyzickými atributy, ale
i tak bych spíše šel do toho Jihokorejce, který je rychlejší. Dámy a pánové, to už bude vše pro ten díl. Máme Discord, dole bude odkaz. Takže klidně přijďte, pokecat, dejte like, dejte odběr a uvidíme se příště. Čau.